Co je minutové rande? Minutové rande je moderní způsob seznamování, který pochází ze Spojených států amerických a přes celou západní Evropu se konečně dostával i k nám do České republiky. Jak minutové rande probíhá? Ženy sedí u svých stolečků a po 4 minutách si u nich muži přesedávají. Možná něco podobného jste viděli v amerických filmech. Pro koho je minutové rande určeno? Minutové rande je určené pro všechny nezadané lidi, kteří mají omezené možnosti seznamování, ať už z důvodu zaměstnání nebo jiných svých aktivit. Výhodou je také to, že můžete darovat minutové rande svým známým formou dárkové poukázky. Jaké jsou hlavní výhody minutového rande? Výhody jsou ty, že je to nejefektivnější způsob seznámení. Vy se vlastně během jednoho večera seznámíte s 8 až 12 protějšky. Máte zaručeno, že ty protějšky jsou nezadaní. A taky to, že nikoho neodmítáte z očí do očí. Na rozhodnutí se vás nikdo neptá. Celou akci má pod palcem organizátor, který vlastně do 24 hodin vyhodnotí vaše vzájemné sympatie, takže se dozvíte, jak jste na tom. Jak funguje zhoda sympatií a komu se přidá můj kontakt? Funguje velice jednoduše, protože pokud jeden z párů zakroužkuje možnost ne, že se nechce setkat s vámi, tak nedojde k předání kontaktů. Dojde k němu pouze v případě, že obě strany zakroužkují možnost ano. A výhodou je taky to, že pokud vy zakroužkujete ne a já vám dám ano, tak vy se vlastně nikdy nedozvíte, jakou já jsem vám dala odpověď. Tím pádem je tam zaručená anonymita toho vašeho rozhodnutí. Je zde nějaká garance? Když se mi to nebude líbit, tak mám smůlu? Pokud se vám minutové rande nebude líbit, to znamená, že nedojde ke vzájemné shodě sympatií. Máte 2 možnosti. První možností je to, že si můžete vybrat některý ze šperků v hodnotě vstupního poplatku ze sponzorských e-shopů, anebo můžete minutové rande navštívit znovu, a to zcela zdarma. Kolik takové minutové rande stojí? Ve Spojených státech, odkud minutové rande pochází, tak je to v přepočtu něco kolem 1000 koruny. Super je, že v Česku je to mnohem méně. Teď mě už nic nenapadá, ale pokud budu mít nějaké další dotazy, kam se mám obrátit? Stačí navštívit webové stránky www.minutoverande.cz, tam se dozvíte vše potřebné. A teď pojďte randit.